Takže závodníci jsou seřazení sled družstev. Začneme tedy s vyhlašováním výsledků dnešního 6. mistrovství České republiky družstev. Zúčastnilo se celkem 7 týmů. Začneme odzadu, takže na 7. místě s celkovým součtem bilancových bodů 1508,12 se umístilo družstvo TJ Sokol Pohořelice. Na 6. místě s celkovým součtem 1517,52 bilancových bodů se umístilo družstvo TJ Svitavy. Takže poprosíme TJ Svitavy, aby vystoupili dopředu, budou jim předány ceny od rozhodčí pana Tomáše Šárika a Jaroslava Dolečka. Takže přecházíme k 5. místu, kdy s celkovým počtem 1605,41 bilcových bodů se umístilo družstvo TJ Sokol Nymburk A. Na 4. místě celkovým součtem 1610,12 bilcových bodů se umístilo družstvo Kolbert Klub Vítkovice. Tak a nyní přecházíme ke stupním vítězům. Na 3. místě s celkovým počtem 1658,05 bodů se umístilo družstvo TJ Lokomotiva Krnov. Thank you.
Ceny předává také poslanec parlamentu České republiky za SPD, pan Jaroslav Holík. Stříbrné příčce s celkovým součtem 1751,11 Wilksových bodů se umístilo družstvo Sportovní klub Zlobr Sedlčany. Medaile jsou předávány z rukou delegáta soutěže pana Stanislava Krčka. Tak dámy a pánové, přicházíme k první příčce zlaté, kdy s celkovým součtem věcových bodů 1974,79 se umístilo domácí družstvo TJ Olympia Zlín. Jedná se o vítej, zlatý retriku. Toto dokumentace. Ještě jednou prosím potes pro všechny zúčastněné. Tak mi ještě na závěr dovolte jménem pořádajícího dílu té Olympie Zlín poděkovat všem zúčastněným závodníkům, rozhodčím i nakladačům a všem, co se zúčastnili, za to, že jsme si dnešek doufám užili bez zdraví, bez zranění v rámci fair play. Na
na závěr prosím ještě jednou potleskem poprosím všechny závodníky, aby se odebrali do šatel. Děkujeme. Ne, tady to spadne na kabel.